Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska se už letos poprvé nacházím ve smrčině a zkontrolujeme, jestli už tady něco roste. Byli jsme už i na křemenáčích, tam je zatím mrtvo, ale snad už by tady něco mohlo být. Není to tak úplně teda les, jsou to spíš takový už malinký pásky, nebo to, co z toho teda aspoň zůstalo. Možná dalo se vidět, jak to prosvítá. Ale bohužel s tím se nedá nic dělat a musíme naplno využít toho lesa, dokud tady je. Ale ještě než začneme s prozkoumáváním smrčiny, tak bych vám chtěl ukázat jeden nález, který mě hodně potěšil. Byl jsem na školním výletě a když jsme šli lesem, tak tam rostlo docela dost hřibků kolem cesty a jednou jsem pro vás natočil. Je to teda hřib plavý, docela vzácnější houba a můžete ho takhle například najít pod duby. Všiml jsem si, že se ho lidi občas pletou s hřibem dubovým, ale dají se od sebe jednoduše odlišit. Na rozdíl od hřiba dubového nemá na noze síčku a taky ani moc nevoní. Ten zápach mi trochu připomíná pečárku zápašnou a taky není ani dobrý chuťově, takže nech toho lesu. Tak už jsme opět ve smrčině. Hřiba jsem zatím ještě žádnýho nenašel, ale mám tady plno takovýchhle starých růžovek, takže tomu dávám nějakou naději. Co se ale koukám, tak jsou jakýsi hrozně tmavý, docela to plesnivý. Asi je už moc vlhko. A tady máme další. No, já věřím, že nějací ty praváčci už by tady mohli být. Ale to je další růžovka. Tak už mám tady prvního hřibka. Jak vidíte, není úplně v dobrým stavu. Je to starý suchohřib. A když je to tady takový starý, tak přece musí být i nějaký mladý. Jdeme hledat. Tak už se na mě konečně usmálo štěstí. Mám tady takovýho krásného suchohřibka, mladýho. Sice trochu ožraný, ale nevadí. Jinak je v dobrým stavu. Tak snad takový bude dneska víc. Tak už se nám konečně podařilo najít i nějaký ty praváčky. Máme tady krásnou skupinku. Tento je největší. Tady máme u něj druhýho hnedka. Potom tady za tím stromem jsou další dva. Taky vypadají moc hezky. A potom tady vzadu je ještě jeden. Bohužel tomu se něco stalo. Je tady jenom noha se zbytky klobouku. Tak se jdeme přesunout z tady tohle lesíka do dalšího. Tady bylo akorát hodně šedivek a růžovek. Hřibku pár, aspoň víme, že to začíná. Tady nám takhle vykáceli tady tento pásek naproti přes cestu. Zkusíme jít tam do toho lesa naproti. Jak vidíte, furt se to tady tenčí. No, myslel jsem, že tady z toho pásečku ještě něco bude, ale jak vidíte, tak ho prořezali skrz naskrz. Vlastně tady je konec lesa. Tady je konec lesa. Takže ať vidíte, jak to tady fakt vypadá. Ještě tady projeli ten prostředek. Tady v tým pásku loni aspoň taky ještě něco rostlo. Černohlávci tady byli. Ty mám hrozně rád, tak ty už tady taky neprostou. No, nevím, kam na ty houby tady jezdí do smrčin už. Fakt, lesy budou daleko. Tak nám tady v té katastrofě ještě něco vyrostlo. Jsou tady takovýhle dvě chmurky růžovky. Mladý. Mňka s babičkou ještě našli teďka taky mladý praváčky, miniaturní. Takže to začíná, ale když vidím, jakým stavu tady ten les je, tak je mi to akorát blbě. Tak se na ně můžeme podívat. No, tak noha, ta je jasná. Modlím se aspoň za zdravou hlavičku.
Tady nějak položím ten mobil. Tak. Děláme jim tu nohu. A klobouček asi bude dobrý. No, tady je to vyžraný. Jejda. No tak, červy nám to moc neulehčují. Máme tady dalšího maličkýho praváčka. Těch budeme dneska nacházet asi nejvíc. Pokud teda ještě zůstal nějaký les. Tady vidíte, že jak je pár stromů takhle hustých u sebe, tak to ještě roste. No, tak už aj na tomhle místě pěkně pokročili. Vidíte, jakže vzali zase nějakých 10-20 metrů. Tam už to zase prosvítá na druhé straně. Tady taky. Už tu prostě není nic. Tak po další době zase něco. Tentokrát moc pěkný nález. Jsou to takovýhle růžovky. Mladoučký. Tady ještě jedna. Takhle bokem. Tady se nám už objevila typická houba. Jestli pak víte, co to je. Je to ona. Čechratice černohuňatá. Která ráda lape neskušený houbaře. To je krásná. Snad bude mít zdravý klobouček. Zatím asi nejhezčí růžovka, jakou jsem viděl letos. Díváme se na ten prstýnek, jestli mi to přeostří. Nechce ho to chytnout. Tak se podíváme, jak ji vytrhnu. Tak máme tady ten krásný vroubkovaný prstýnek. Tady to jde hezky vidět. Co jsem koukal, tak tahle snad ani nemá červavou nohu. Což je super. Tak možná večer budou nějaký ty řízečky. Tak tady na kraji zase rostou nějací malinci. Já už jsem si taky konečně nějaký našel ty svoje. Zase takový pidí. Ale tady tohle si už vyloupnu. Tak tady na kraji lesa, nebo teda pásečku pár stromů bych to spíš nazval, máme takovouhle obrovskou růžovku. Už jsem z ní oddělal ty klacky. Ta vypadá fakt úžasně. Nevím ani jak ji vytáhnout bez toho, aniž bych ji poškodil. To asi úplně nepůjde. A je zdravá. To jsem z ní cítil úplně. To je parádní nález. A slimák už tady ve sporu chtěl hodovat. Tyjo, to bylo hluboký ta noha, to bych ani nedostal s tama pod kořeny. No. Jinak v košíku to zatím vypadá takhle. Už se našla i pár babek. Jednu jsem si taky vzal. Ale tohle, to je nádherná houba. Tak teď jsem na fakt nádherný místečku. Tady jsou takhle malinký růžovky. A tady je takový kopeček. A dívejte, jak tady sedí. Takový krasavice. To je nádhera. Úplně čerstvý. To budou řízečky. Teď jsem utrhl to největší. A koukejte, jaká je to krasavice. To je nádhera. Taková krásná houba. Perfektní. Tady se nám objevila ještě jedna takhle nahoře. Tak si ještě tady pozbírám ty menší. Koukejte na tu nádheru.
Komáři sice otravují šíleně, ale takovýhle růžovky, ty jsou fakt nádherný. Některý jsou zdraví, u jiných je to zase naopak katastrofa, tohle je šílený hnus. Vidíte už zase komár, jak na mě nalítává, zvučí to furt do ucha. Ale potom máme třeba takovýhle zdravý kousky, takže ono to půjde. U těch růžovek to nejčastěji schytají ty nohy. Vidíte, jak je to úplně otřesný. A klobouk je v pohodě. Ani jedna děura v něm. Tak jo, nožky jsou odřezaný. Můžeme jít dál. Tak dívejte, co tady udělali z krásné mechové cesty. To je nádhera, co? To je fakt k pláči tady tohle. Pár posledních stromů a stále se tlačí. Taková skupinka růžovek. A to už je špatná. Díváme se na tuhle třeba. A klobouček by mohl být dobrý. Další takový místečko. Jsou tady krásné růžovky. Ale pozor, jsou tu i šedivky. Takže takhle krásně dokážou spolu vyrůst. Už je tak k večeru, takže je ostrý světlo. Tuhle si vezmu, protože je nádherná. A tady tuhle už podezřívám z toho, že je to šedivka. Nevidím na ní ty růžové tóny. Tady máme taky růžovku, starou už. Takže tyhle houby tady takhle spolu dokážou vyrůst a záměny se nemusíte bát, protože i ta šedivka je jedlá. Tak tady máme i krásnou ukázku hřiba žlučníka. Hořčáka. Má krásnou nohu, škoda, že tak špinavou. Tady je pod ním ještě další. A zase na takový mítině. Tak tohle už dneska asi budou poslední dvě houby. Nebo teda tři. Zjistili jsme, že ve Smrčinách už to začíná. Což je super. No a jak tady koukám na tu hrůzu, tak přemýšlím, že už sem ani nikdy nepojedu, protože jak to tady tak dodrbali, tak je mi z toho akorát smutno. Takže pokud máte někde v blízkosti pěknou smrčinu, tak doporučuji se tam už jet podívat, protože to začíná. A přeju mnoho úlovků.